přijde Špalek prostě a z kabátů, že jo, a řekne, dneska tady budeš spát, viď, ve studiu, a říkám, no, budu, no. No hele, tak nakopíme nějaký sudy, ne, tak odčas 20, já 24, Hurweis, sud, cimfe, 17, ty 7. A fakt bylo mé 3 ráno, kabáti se objímali tam, zpívali Queeny, nádherný, jo, úžasný, zpívali Queeny. A já jsem si šel udělat poslední čárku na to pivo za ten den celý, co a udělal jsem si 7. čárku. Říkal jsem si, jo, prostě, oni ví, jako, jak to je. Mimochodem s kabátama je to naprosto úžasný a jako práce ve studiu s nima byla úplně...